Zdravíčko, vítejte teda u prvního videa po mojí dlouhý 2,5roční pauze, nebo téměř 2,5 roku, co jsem nic nenatočil. V tom původním videu, kde jsem oznamoval, že se vracím zpátky, tak jsem něco zmiňoval ohledně závodních her, že bych chtěl zkusit, protože mám celkem slušný volant a mám taky kompletní edici Forza Horizon 4, což je... No, je to taková arkáda, ale má jako dost realistický to řízení. Říkám tomu, že to je celkem dobrý simulátor, ale jakmile přejedete krajnici a vyjedete mimo silnici, tak už je to kurňa sakra dobrá arkáda, protože teda tam jako valíte jak tank a kosíte stromy, tyjo, to by dřevorubci záviděli. No nic, právě nám začala letní sezóna, což znamená, že tady jsou, nebo takhle, abych nějak vysvětlil, jak to v té Forze funguje. Každý týden se tady střídají sezóny, jako jaro, léto, podzim, zima. A každou sezónou jsou tady několik závodů, nějakých challengeů, výzev, jako rychlostní radary, nějaký kaskaderský kousky. A za každý vyhraný závod dostanete nějakou obměnu. Tady třeba je 370Z, Ford Fiesta RS, Toyota MR2 z 89. Fakt pěkný auta. Buď to jsou auta, buď nějaký běžný, anebo většinou nějaký raritky, který se nedá jen tak koupit a buď koupit od někoho jiného v aukci. A nebo je právě vyhrát takhle v těchto závodech v sezónních, nebo tomhletom sezónním festivalu, takzvaný Forzaton. Pak je tady ještě jako týdenní výzva, kterou musíte splnit za týden, nebo v průběhu týdne. A to je většinou spíš takový jako seznámení s nějakým autem. A pak tady jsou ještě hnedka vedle denní výzvy a to jsou spíš takový jako, když potřebujete dohnat nějaký procent a nějaký bodíky na to, abyste splnili úplně tu celou letní sezónu. Tady vidíte, že za 50% může dostat jedno auto, za 80% může dostat druhý auto. A ty procenta se právě udávají podle toho, jak tady splňujete tyhle ty scénáře, nebo respektive závody. A už velikost políčka nějak, dalo by se říct, že velikost políčka nějak určuje důležitost toho závodu, co se týče těch procent, takže tyhle ty menší dávají míň než tyhle ty větší. Tyhle ty denní výzvy dávají skoro prd, ale někdy nějaký to procento dvě, to jako se fakt hodí a dokáže to dohnat. A logicky tato týdenní výzva to dává nejvíce. Tohle je teďka novinka, kterou jsem, nebo jako už to nějakou dobu je, ale že prostě fotíte auta a dostáváte z toho taky nějaký body, ale já to moc nedělám, popravdě ani moc nevím, o co se jedná, tak do toho nechci moc kecat. No a já jsem si řekl, že bych právě tyhle ty sezóny různý zkusili projet, no. Ještě abych nějak řekl, co mám za techniku, jak to jezdím, jako obtížnost a všechno. Já jsem v tom úplně původním videu, kde jsem oznamoval můj návrat, říkal o tom, že mám Logitech G29, což je volant, mám to včetně řadící páky a jezdím plně manuálně, což myslím jako, že i se spojkou, takže v vozovkách jako skutečný auto. Takže když dám nastavení obtížnosti, jezdím na experta, potom je profesionál a neporazitelný, to už je jako masakr. Ten expert je taková obtížnost, kdy je to jako pro mě výzva. Ale dokážu nějak v tom vyhrát. Ale to je takový, že když se rozsekám, tak už jsem skončil. Mám vyplý ABS, abych se naučil citlivě pracovat s brzdou, řízení simulace. Tady je potom normální, tam jsou nějaký trošku... Nevím, dalo by se mi říct, že to normální jakoby podporuje, nebo jako eliminuje nějaký ty fyzikální zákony. Kontrolu trakce vypnuto, kontrola stability vypnuto manuálně se spojkou, jízdní stopa vypnuto, nemám rád, když někdo kecá, kdy mám brzdit, já prostě buď do ty zatáčky vlítnu jako hovado a potom z toho vylítnu logicky. Poškození a opotřebování pneumatik to většinou mám vyplý, protože občas dělám nějaký ty kaskaderské věci. A když si rozmlátím auto, tak potom najde na plný plyn a je to pro mě dost otravný a místo toho, abych to furt přepínal na tu simulaci a na vypnutý poškození, tak mě to dost otravuje, tak jsem si řekl, ale jako sice opotřebování pneumatik moc nepoznám, to poškození poznám právě, že když to narvu do nějakého stromu a zničím nápravu,
tak buď to táhne lehce do strany, anebo to nemá takovou akceleraci. A já radši jako můžu dát tu simulaci, proč ne. Ale ještě další věc, co mě na tom vadí, tak když dám nějaký střed a mám rozbitý čelní okno, tak moc přes tu pavučinu nevidím, protože já používám ten pohled z pohledu řidiče. Ale tak můžu dát simulaci, proč ne, aby se neřeklo, že jsem nějaký měkáč, měkota, dobrý, uložit. A no, můžeme na to. Jo, já jsem si teda označil ten závod, teďka si nejsem jistý. Jo, to je pro ten Nissan, dobrý, tak na to jsem zvědavý. Omezení automobilu B700, což, no, uvidíme, co tam mám za auta, no. Až tam dojedu, tak uvidím. Já si teda vypnu rádio, i když mám slumenou hudbu na minimum, abych neměl nějaký copyrighty za to, že tady přehrávám licencovaný obsah. A ještě to. Zjišťuju, že se mi blbě mluví, když se snažím řídit. No, jsem prostě chlap, nezvládám víc věcí naraz, ne? A ono právě nejde úplně to rádio vypnout. Dá se to dát jako na stupeň 1/10. A podrobně, nebo ještě potichoučku to tam hraje, tak se budu snažit vypínat rádio. Dobře. No nic. A teda tam dojedu, já mám teda jako šíleně přetunení volbo a já jsem to potřeboval jen kvůli nějakému rychlostnímu limitu, jak jsem tam naházel absurdní tuning a nedá se tomu zvládat, tak opatrně dojíždím. Dobrý, ne, počkej. Takže tak. OK, takže Nissan. Tady jsou výhry, jo, jako na obtížnosti, že když bych hrál na průměr, tak dostanu jenom 15 000. Nad průměr bych dostal 25 000 plus těch 15 000. A když budu mít velký zkušení, velmi zkušený, což já jezdím na experta, což samozřejmě splňuje tuhle podmínku, tak dostanu i toho Nissana. Takže nestačí jenom vyhrát závod, ale vyhrát ho v nějaký obtížnosti. Může jít buď kooperaci s kámošema, ale já nemám kámoše. A nebo PvPčku, což moc nehraju, protože to spojení a takhle nemám to úplně vychytaný, no. Nebo jako respektive moc to neskouším. Mě to solo baví nejvíc, protože v tom PvPčku občas to je šílený derby a já si ty závody rád užívám co nejčistší, takže tak. Někdy jindy můžeme dát třeba klidně solíčko, PvPčko. Dobře, tak to je. Dostal jsem tady 3 závody, který musím vyhrát. Tyjo, já na tady mám nějak pořádný auto. Mám tady, no, to já jsem myslel, že budu mít nějakou Bčkovou kategorii a koukám, že to je omezený i na Japonce, takže, nebo možná čistě na Nissan. OK, no, tak buď si zajedu s nějakým stock autem, anebo že bych si to ještě skočil do garáže vytunit. Ale já to zajedu ještě ve stoku teda. Nissan Silvia. Asi jo, Silvia. Legenda driftu. Pokud jste viděli rychle a zběsile tokijskou jízdu, tak to je ta Mona Lisa. Akorát není vytuněná, no. Když právě, kdybych chtěl PvPčko, tak jako si nedovolím jet se stokovým autem, protože limit těch aut je B700, což znamená jako B kategorie a 700 podrobnější ty body. Což mu to podráblo a nevytečil jsem pořád jedničku, dobře, tak to začíná skvěle. A kde jsem skončil? No tyjo, ztratil jsem nic, super. Jo, ty kategorie se vlastně probírá, ne? A právě ty PvPčko proti normálním hráčům, tak logicky se každý snaží mít nejrychlejší auto. Což teda jako automaticky znamená, že si to vytuní co nejvíc, do toho největšího limitu, co dovoluje ta hra. Ale jelikož jezdím solo, nebo jako takhle proti AIčku, tak nemusím nějak extra řešit to, že mám vytuněný nebo nevytuněný auto, protože počítač mi k tomu přiřadí nějaký adekvátní jezdce, nebo jako adekvátní auta. Takže si můžu dovolit, takže si můžu dovolit jet s nevytuněným autem.
Jinak ještě Logitech G29, ten můj volant, který mám, tak ten, tady už splňuje nějaký ty výzvy, dole mě to vyskakuje. Ten můj volant má docela šíleně hlasitý motorky na feedback. Ten feedback jako funguje skvěle, ale ty motorky jako dávají docela dost ránu a já mám strach, že to bude moc slyšet do mikrofonu. Jako zkoušel jsem testovací natáčení, moc to poznat nešlo, ale až někdy pojedu nějakým terénem nebo něco, tak to bude masakr, si myslím. OK, tak 90% závodu se rozštípl, super, no. Možná jste slyšel ten volant, nejsem si jistý, uvidíme. Ještě v této hře je možnost, já teďka nevím, jak se tomu říká, flashbacky, že když se rozsekáte, tak můžete ještě vrátit závod o nějakou sekundu zpátky, ale já tohle to nesnáším, já to mám vyplý. Poprvé jsem se s tím setkal u Gridech, já nevím, jak je to stará hra, to si nespomenu, ale možná ještě 2.10, 2.12, nebo možná ještě před 2.10, nemám buď paměť na čísla. A tam to poprvé měli, tyhle ty flashbacky a ježiš. A tam právě já jsem to neměl rád, protože jsem neměl pocit z toho, že když vyhraju dlouhý závod, že to bylo jako fakt vydřený. Tak proto to mám vyplý. Ve Forze jsem to neskusil ani jednou hned, když jsem viděl, že to tam je, tak jsem to vypnul, takže popravdě nevím, jak to tady funguje. Tak tohle balím. Já si tu Sylvii půjdu trochu vytunit, protože mně přijde, že moc nedrží napředek a blbě se mi to ovládá. Jako s tím volantem ještě nejsem úplně zžitej. Sem? Mimochodem ovládám to kompletně na volantu, co se týče menů a těch různých blbinek. Takže občas budu v tom bloudit, jo, protože je to docela šílený, ta G29, toho mám jako nasázený uprostřed toho volantu šíleně docela. Tak občas si pletu ty tlačítka, tak za to sorry. A já si teda teďka nevím tuning auta. Ne. Počkej, tady moje auto, ne, počkej, sakra, já musím vyloženě do svýho... Tak teďka jsem zmatený, jo. Já jsem měl za to, že musím... Ono by to v tom Horizonu taky mělo jít, sakra, to musím zkusit. Jo, už vím, kde je chyba. Přesto jsem si splet tlačítko a místo toho, aby šel do salonu, tak jsem šel do menu. A než jsem si to uvědomil, no, tak jsem si tady za sebou udělal debílka, no, super, no. No nic, jsme tady. Garáž, vylepšení a tuning. A teďka vlastní upgrade. Ten upgrade je tady celkem podrobný, ale trochu mě mrzí, že tady není moc vizuálních možností. Nějaké bodyky, to je jako docela pěkný všechno, jo, ale nejsou tady moc, není tady moc variant křídel, není tady moc jako spoilerů obecně. Spíš mě přijde, jako kdyby tady byly nějaký, no jak to říct, homologovaný díly, což z homologace teďka mají docela problémy, nebo je to takový, že prostě, no nevím, nebudu o tom mluvit, prostě toho okrasného tuningu není moc. Dobře, a já jsem si stěžoval na to, že mě moc nedrží předek, takže buď můžu pneumatiky, což bych mohl, ale zase je nějaký lehčí, nebo teda nějaký horší, abych zase nepřeskočil to Bčko, tu 700. Takže si dám jenom tu nejhorší třídu, nebo jako nejhorší kola, co tam jako nabízejí, kromě stokovej. Vyberu si nějaký disky. No ty jo, teďka nevím do čeho jít, jestli má být jakoby do hvězdicového tvaru nebo více paprskového.
No, třeba. Jako někdy se snažím vybírat ty kola co nejlehčí, ale to je taky víc spíš hrátky s váhou, když to fakt jako hodně řeším. Trošku rozšíříme. A já zase nechci úplně nacpat do těch brzd, nebo do toho podvozku úplně všechno. Protože chci ještě něco nacpat do výkonu, protože když nahoním sedmistovku, logicky sedmistovku, mluvím o kategorii, tak tu sedmistovku nahoní i zbytek závodníků, takže to bude pak těžší s nima závodit, protože budou mít o něco větší výkon a já když budu tunit jenom ovladatelnost a nebudu tunit výkon, tak to znamená, že mě pak ujedou na rovinkách, já sice možná můžu mít výhodu v zatáčkách, ale to mi zrovna moc ničemu není, no. Tak zrovna jako Nissan Silvia, ono to bylo známý auto v Turingu, takže zrovna jako těhle ty spoilerů má jako celkem dost. Někdy tam je buď žádnej, buď tam je přímo tenhle ten, co přidává Forza ke všem autům, což jenom dodá to spodní lízátko a to červený oko na tahání. Což vždycky paradoxně je to jako nejlepší, co si tam můžete dát, co se přítlaku týče, protože to je jediný modifikovatelný spoiler, co si na to auto můžete dát, no. Jakože pak můžete v podrobnějším tuningu potom si hrát s přítlakama. No. A teďka nevím, jestli si mám dát ještě bodykit. On jako za stolik nedá. Vypadá to sakra dobře, ale jestli mi to jako stojí za ty body. A za stolik jako mi nepřidá, jako co se těch parametrů týče. Když se snažím jenom o béčkový auto, tak jako nemá cenu úplně investovat do těchto těch kravinek. A to spíš nainvestuju do toho výkonu. Trošku si zvedneme otáčky. Dáme lehčí blok, lehčí písty. A asi trošku sání. No, tak teďka hledám něco, co by mě přidalo třeba jenom kilowattu nebo 2 kW k tomu, abych nepřeskočil tu sedmistovku, takže to je takový občas hraní si čísly, no. A dobře, tak ještě chlazení. No tak uvidíme, jaký to bude. Jestli si pomůžu nebo ne. Teďka nevím, kde jsem měl ten závod, takže já se na to podívám. Když tak se tam můžu portnout, jo, on je hnedka z kraje, ale když to abych ujel těch pár metrů, tak se kouknu na loadovací obrazovku a hnedka se tam portnu. Dobře, tak to jdeme zkusit znova. Znova a lépe. Snad už to bude koukatelný a nebude to ten trapas jak předtím. Ježiši. Tady ještě s námi jezdí pick-upy. No jako Nissan to je, no. Takže jako v pohodě. Tady to není omezené na kategorie, jako jestli máte si nutku vzít SUVčko, pick-up, kombík, nebo silniční auto, nebo jiný auto. Takže v pohodě, no. Proč, no? Já se teda nejdřív dostanu z tohohle Horizonu a pak konečně na té rovině to můžu ošulit. No teďka, když nad tím přemýšlím, tak jsem si sice jako vzal lepší pneumatiky, snížil podvozek. S aerodynamikou jsem se moc nehrál, což asi možná byla chyba, protože když jsem zvýšil výkon, tak jsem si moc nepomohl s mým problémem, že teďka je to spíš jako, jak mám furt náhod na zadek, tak nemůžu tolik drtit plyn v zatáčkách. Ježiši. No a tak zase ten můj problém jako přetrvává, no, takže to se moc nevyřeším.
Nemůžu, ale zase nemůžu se vymlouvat na auto. Problém je mezi volantem a sedačkou. No nic, tak s dovolením tohle si zopáchnu, protože z pátého místa se pak blbě vyhání. Ono právě, když, jak tady jsou ty tři závody, tak se pak sečtou všechny ty tři výsledky z ostatních závodů a z toho se pak dělá výsledek. Takže se může stát, že můžete být třikrát druhý a pak to vyhrajete, protože ty první místa se tam můžou postřídat. Takže ten, kdo byl první v prvním závodě a pak byl poslední v druhém závodě, tak potom je na třetím místě a pak jak když ten třetí projede, teda třetí, v prostředním místě, někde uprostřed, a když ten třetí závod taky jako nedojede moc jako šikovně, tak zůstane někde mezi tím průměrem. Takže tomu dává jako šanci, nebo jako nemusím být nutně první ve všech závodech, ale zase jako je lepší, když ten první jste, protože pak to je jistota, že pak jako skončí na tom prvním místě. No tohle už vypadá mnohem líp, no už jakoby už jsem na to auto přišel, nesmím tak drtit pedál, plynovej. To se právě nejlíp jezdí se čtyřkolkama, protože myslím tím náhon 4x4, protože to auto se pak chová nejlíp. Dá se tomu nejlíp věřit. Ty zadokolky právě. Já teďka přejíždím Paula Volckera. A těmu zem lehká. U těch zadokolek ono je docela s nima sranda, no. Musíte na to opatrně, nesmíte tak jako přehánět, jinak to dostanete do smyku. A předokolky ty mě přijdou, já nevím, no, moc jakoby moc out s předním náhonem se jim jako moc nejezdím, no. Ježiši. Takže jako ty předokolky až na pár výjimek úplně jako nemusím. A já jsem spíš na ty čtyřkolky a zadokolky, hlavně japonský auta, no. Tak Paul Volcker vyhrál, super. Respektive Brian O'Connor z Reklas Veselé dvojky. No dobře. Tak já teda ještě skočím na ty dva závody v rámci tohohle velkého celkového závodu. Super. A pak to bude asi pro dnešek všechno, no. Tohle je spíš takový kratší videjko, chtěl jsem hlavně zkusit, jak to půjde. No prostě vychytat tu technickou stránku, jestli mikrofon je v pohodě, editace videa, jestli funguje a takhle, no. A taky zkouška konceptu Forza Horizon 4 na volantu, jestli vůbec dopadne, nebo jakoby uspěje na YouTube. Když teda jako tady moc toho nepředvádím, tak jako není co jako přesvědčovat, no, nebo není čím přesvědčovat. Tak je to moje první video, jsem trošku nervózní, se přiznávám. Já se bojím do těch zatáček tolik šlapat, protože to já vím, že ta Silvia se přetočit umí. A já neumím ještě s volantem moc driftovat, takže jako se nedovolím, nebo nechci přetočit to auto, protože já už ho pak nevyrovnám jen tak. Což je hodně blbý a pořád na ty drifty nemůžu přijít. A tady se mám zařadit na trojku, nemusel to být zbytečný. No. Znova.
Myslel jsem si, že třeba za půl hodiny stihnu nějaký 2-3 závody, ale tak to vypadá, že hodinu budu dělat jeden závod tímhletím tempem. Takže pokusím se co nejlíp, a to pak jako zbytečně jenom protahu, ať je na co se koukat. Ne? Říkal jsem si, že až najdu nějaký pohodlný způsob, že bych natáčel i že bych natáčel i volant. Jak se jim kroutím a jaký je to průser s tím, no, ale jediný, co jako mám k dispozici, tak je mobil a postavit tady stativ a na to mobil není moc úplně příjemný. Bylo by to super, kdybych měl nějakou webkameru kvalitní, což nemám. A tak možná časem se něco může pořídit. Tak uvidíme, no, jak to. Jak to dopadne, no. No, to bylo lepší se smykem, to nevypadalo vůbec zle. Sakra, tyjo, jsme skoro ve 3/4 dráhy, já jsem 6, no vlastně 8. Tak to je docela špatný, zkusím to nějak na prasáka tady popřejet. No, nic se mi to nedaří teda. Dobře, tak to se nepovedlo. Já teda ještě jedna skočím do garáže něco potunit. Aby se mi s tím dělal co nejlíp. A teďka s tím skončím do savehouse. To tak. Na tom volantu jsou šipky jak na gamepadu, že tam není žádný joystick, nic takovýho, tak se jako dost blbě trefuje na ty ikonky na té minimapě, tak občas kolem té ikonky tak poskakuj. Takže než se na to trefím, tak jako chvilku to potrvá. Já teda udělám takovou trošku, jak to říct, trošku kacířství. Přehodím si to na 4x4, ale tyjo, to je jako dost ubere tomu autu, nebo jako bych pak musel schodit na výkonu, což se mi nechce. Ale jo, zkusíme to. Ale budu muset někde zas ubrat. Takže si na brzdách, no to jsem taky moc nechce moc. S váhou jsem si nehrál. A to je docela vodost, sakra, to se mi nelíbí, jako. Zas na druhou stranu nebudu muset tolik šetřit ten plynový pedál v zatáčkách. Takže já obětuju trochu výkonu. A teďka nevím, co schodit. Zas někde můžu dohnat. Taky není ono, no sakra, no, tak já zase vrátím do chlazení. A dám tady lehčí setrvačník. Dobrý. Uvidíme, jestli to půjde k lepšímu nebo k horšímu. Statistiky říkají, že jsem to posral. Ale zase na druhou stranu si říkám, že bude to 4x4, možná se myslím, bude ovládat líp. Nebo jezdit líp. Teďka kde byl ten další závod, tady nahoře vlastně, nebo na straně teda. No tak uvidíme, jestli je problém mezi volantem a sedačkou, anebo jestli mi to auto pomůže mýmu jízdnímu stylu, což já jsem hodně zvyklý na 4x4, že můžu jim v těch zatáčkách dozvěřit.
tak jestli mi to pomůže vyhrát konečně závod a nedělat tady ze sebe trapáka. Chování spojky se změnilo při startu, takže... Tak proto byl ten start tak pomalej mizerný. No, má to ještě takovou tendenci to přetáčet, ale není to tak šílený. Takže jako myslím si, že jsem si pomohl, protože já už teďka cítím, že můžu mnohem víc na to šlapat. Takže tím vlastně nahradím ten nízký výkon. Že když mám hodně výkonu v autě a je to až tak morbidní, že na to nemůžu tolik šlapat, tak tím si zase moc nepomůžu, to je nevyužitý potenciál toho výkonu. Takže v tomto případě jako jsem sice snížil výkon, ale využil jsem potenciál toho sníženého výkonu naplno, takže tím jako zase vykompenzuju to, že jsem schodil na výkonu. No. Drží to úplně jinak. No. Sice už to auto není tak hravý, není to tak zábavný, ale když je to závod a já se snažím do první místa, tak tu hravost jako na chvíli pominu. No. No, já vím, jsem fanoušek čistých závodů, ale občas se prostě štouknout musím. No, tyjo, s tím se mi řídí mnohem líp. Ale to je tím, že já jsem zvyklý na 4x4. No, ty auta jako odpustí docela dosky. Oproti zadokolkám. A předokolky, já nevím, no, mi přijde, že moc nevatáče. Jak prostě je... Má to těžký předek dost, je tam hnaná náprava, většinou i motor. A jakmile musí ty kola, ty pneumatiky pobírat přilnavost při pohonu nebo při akceleraci, tak a ještě k tomu přilnavost do zatáčky, tak mně přijde, že ten přední náhon dostává takový tak na prdel, že mně pak to auto přijde takový neobratný v těch zatáčkách, dost nedotáčivý. Takže takový můj stručný důvod, prostě má předokolkama nejezdím dobře. OK. Jo, jinak jste si všimli, že hraju za ženský charakter, protože když jsem tam hrál za chlapský charakter, tak na kole štěstí, no respektive kole neštěstí, jsem dostával ženský hadry a mě už to vadilo, že jsem toho chlápka neměl do čeho oblíknout. Furt to vypadalo tak debilně, tak jsem si řekl, já přijdu na ženskou, no a mnohem jsem měl, už byl mnohem lepší šatník pro tu babu, takže to je ten důvod, no. Teďka tady byl ten třetí závod. Tenhle ten závod to už je cirkl, no, myslím tím, že je to okruh. A jo, takže jdeme na to. Okruhy jsem neměl nikdy moc rád, protože mi přijde, že... Nebo přijde. Ono to je stereotypní, protože opakujete jednu dráhu třikrát třeba, nebo záleží, kolikrát to kolo jedete. A já jsem to nesnášel, protože já jsem měl rád takovou tu nevyzpytatelnost na těch cestách, proto mám vždycky, dávám přednost sprintům, než okruhům. Protože ta cesta se pokaždý mění. Tady projedu jeden okruh a pak ho můžu třikrát opakovat. Což se mi jako moc nechce. Na poprvé je to zábava, super, je to jako něco neznámého, ale pak už je to takový opáčko. A zase na druhou stranu, okruh má kouzlo, což je taky někdy docela super, to se to pomůže. Že se naučíte první trati, nebo prvním kole se naučíte tu trať, dostat zatáčky. V druhém kole se naučíte nějaký triky, kde to můžete víc zříznout, kde je dobrý místo na předjíždění, kde zas naopak musíte brzdit třeba. A v tom třetím kole už jedete naplno a dáváte jako nejlepší výkon v tom kole a pak většinou se dostanete teda v první místo. Což jako je okruh má svý kouzla, no. Ale furt to nemění nic na tom, že je to trošku nudnější. No. A nebo pokud se zaměřujete na tyhle ty detaily, které jsem před chvílí říkal až tak moc, že se v tom vyžíváte, tak na druhou stranu okruh může být super.
jak jsou ty prapory, který, nebo ty checkpointy, ty zelený prapory, který musíte projet, když chcete, nebo jako musíte tím projet, protože když tím neprojedete, tak vám to neuzná kolo, nebo neuzná ten průjezd a musíte se k tomu praporu vrátit, k tomu checkpointu, což je velká chyba. Ale zase na druhou stranu můžete s tím vychcávat tak, že nemusíte je přímo mezi těma praporama. Ježíš, jsem nevybavil, ne to. Hurník nevychytal brzdu. S tím praporem. Můžete přímo přes ten prapor, nebo musíte se nějak dotknout, takže jako to se dá docela využít na svoji stranu, že to řežete ty zatáčky. Já jsem nějaký, nesoustředím se teďka, jsem udělal chyby. Takže jako teďka jsem využil to, že jsem ho předjel víc městským, než dovoluje silnice. Takže na tohle právě řežu ty zatáčky tak moc. Tahle zatáčka je poslední záchrana, což jsem teda toho moc nezachránil. Říkal jsem si, že bych se tam nějak na prasáka říznout, ale nedopadlo to. Kurva. Dobře. Pátý místo, to jako mě posune na druhý místo, tak budu muset opakovat závod, no, což ne. Takže znova. Já s tou spojkou nevychytám to. Při tom startu ta spojka tak šíleně citlivá, že vždycky tam nevychytám tu optimální polohu, aby ta spojka zabírala a zase na druhou stranu, aby měl prostor motor točit. Takže to mě ještě nejde, to musím vychytat. A teďka jsem trochu Tak to je ten případ, no to už je průser. Jsem se to snažil zkrátit až moc, že jsem to přehnal, dobře. No už to s tou spojkou bylo lepší, už ten start byl plynulejší. A hnedka ten start mě pomohl k tomu, abych se mohl dostat takhle dopředu, tak to je super, tyjo. Hezký. Au. Sakra. No a ten pavouk je dost nepříjemný. Blbě se přes něj vidí. A někdy jako, když potřebuji dělat nějaký kaskaderský kousky nebo něco takového, nějaký ty výzvy, tak potřebuji to auto mít cyklu, abych tu výzvu splnil, protože tam občas jezdíte takovýma cestama, tyjo, že se divím, že to vůbec dokáže přejet, alespoň ve videohře samozřejmě, když i na tu videohru občas je to masakr, tak právě potřebuji, aby to auto nejvíc fungovalo, tak když mám pak rozbitý provozek nebo něco, nebo řízení, tak se pak na ten skok tomu, abych ten kaskaderský kousek splnil, blbě najede. Pak to nemusím splnit, no. Nebo hůř se to splňuje. Tak proto jsem si vypínal tu demolici, no. Nebo simulaci té demolice. Sakra. Tak ještě jedno kolo, doufám, že zase neudělám nějaký blbý chyby. Ale tyjo, nečekal jsem, že až tak blbě se mu bude soustředit na závod, když budu do toho takhle kecat v rámci let's play, takže jako to je docela masakr. Doufám, že se to pak časem naučím.
nedávám pozor na otáčky, nedávám pozor na to řazení, do zatáček moc včas nebrzdím, takže jako ty jo, kritický chyby dělám, no, ale to se snad času naučím. No jinak tímhletím závodem to ukončím. Chtěl jsem udělat spíš takovou kratší epizodku, nečekal jsem, že mě to tak nepůjde. A že se ztratím takhle rychle. Ale chtěl bych dojet minimálně tu sezónu. Kdyby byl zájem, tak samozřejmě počkat na další sezónu. A mohl bych v té Forze v klidu pokračovat, no. Jako já ji řídím rád, nebo rád ji hraju. Ještě s tím volantem to má úplně jiný grády. Tak rád bych u toho zůstal. Ale jako dokážu si představit, že to jako nakoukání musí být tak záživný, než přímo na to řízení. Takže jako nebudu mít za zlý, že když ta odezva bude špatná na tuhle hru. Super, no. Tak sice s několika restartama už jsem konečně vyhrál auto 370Z, výborně, jedna z největších legend, nebo větší legenda je 350Z, předchozí generace, ta 370, to bylo takový super, vyšlo nový Z, ale pak jsem nějak na ně zapomněl, no, spíš jsem se vracel k té 350, takže tak, no. Dobrý. To by bylo. Já teda doufám, že jste si z toho videa něco odnesli, že tenhle ten koncept vás bude bavit, protože mě to docela bavilo. I když teda mě mrzelo, že jsem musel tolikrát restartovat ty závody, fakt se mi těžko soustředí. Ale nemůže se na to vymlouvat do nekonečna samozřejmě, takže se to budu muset nějak naučit, zvládat víc věcí naraz. Možná budu muset žrát trošku víc soj, aby zženštil. No, takže ne. A no, uvidíme. Budu rád za každou odezvu. Dejte like nebo dislike, záleží na co se cítíte. A uvidíme se snad u dalšího videa. Tak darec.